Vítejte. Dnes se ponožíme do světa filmu a podíváme se na zoubek zoomu. Co to vlastně je? A proč je tahle technika, řekněme, často vnímaná tak nějak kontroverzně? Přesně, někdy působí rušivě, ale jindy je to neskutečně silný nástroj. Jo, asi proto, že mění ten věm prostoru způsobem, který lidský oko samo neumí. Může to působit divně, nebo naopak hrozně expresivně. Prozkoumáme, co zoom obnáší, jak funguje, proč ho filmaři používají i odmítají. A budeme vycházet hlavně z analýzy od Studio Binder. Chceme prostě pochopit tenhle specifický filmařský nástroj. Ano, a to vnímání zoomu se, jak říkáš, zajímavě vyvíjelo. Jeho historie je plná vzestupů a pádů. A to se odráží i v tom, jak se používá dnes. Technicky řečeno, zoom je změna ohniskové vzdálenosti objektivu, přímo během natáčení jednoho záběru. K tomu je potřeba zoomový objektiv, jasně, ne ty s pevným ohniskem, ty primes. Ty pevný skla, jasně. Většina těch moderních zoomů je navíc parfokální, to znamená, že drží ostrost, i když měníš to ohnisko. Aha, takže tady je ten klíčový rozdíl oproti jízdě kamery, tomu dolly shotu, že jo? Přesně. Jízda hýbe celou kamerou v prostoru, takže ty vztahy mezi věcma zůstávají přirozený. Ale zoom, ten mění perspektivu a tu kompresi prostoru z jednoho místa. Ano. A to je ten efekt, co působí jinak, než jak vidíme normálně. Proto to může být tak dramatický nebo naopak působit až jako, nepřirozeně. Přesně tak. Historicky se zoomy nejdřív objevily ve filmových týdenících. V Hollywoodu se prosadili tak ve 20. 30. letech. Ale ten velký boom přišel v 60. a 70. letech. Robert Altman, Brian De Palma. Jo, ty jsou tím známí. Jenže pak v 90. letech jejich popularita klesla. Začali se spojovat s něčím jako lacinějším, zastaralým. Kameraman Jay Holben to dobře vystihl, že tu špatnou pověst získali jednak kvůli nadužívání a taky prostě proto, že ty starší zoomy, nebyly opticky tak dobré jako pevná skla. To je zajímavé, že technika může mít až špatnou pověst. Bylo to jen o té kvalitě nebo i o tom, jak se to používalo? Myslím, že obojí hrálo roli. Ta horší kvalita starších objektivů a zároveň jejich časté a někdy možná trochu necitlivé použití. Ale dneska je to zase jinak, ne? Vidíme tvůrce jako Wes Anderson nebo Ari Aster, kteří zoom používají hodně vědomě. Jako retro prvek, jako jasný styl. Určitě. Je to návrat, ale s jasným záměrem. A když jsme u techniky, ty historický zoomy měly i další mouchy. Často měly menší světelnost, byly jako pomalejší. Jo, potřebovali víc světla. A nebyly vždycky úplně dokonale ostré. Dnešní profi zoomy jsou už jinde, co se týče kvality, ale zase jsou taky podstatně dražší. Právě. Ale i přes tyhle historické nevýhody, ta praktičnost byla vždycky velký plus. Jeden zoom ti nahradí celou sadu pevných skel. Jo, to šetří čas na place, jasně. Přesně. Cassie Fenstrom zmiňuje, jak jsou dneska u více kamerových natáčení skoro nutností. Kvůli efektivitě. A pak je tu ten legendární příklad Roberta Rodrigueze z El Mariachi. Jo? Jak u toho svýho super nízkorozpočtového debutu dokázal pomocí zoomu v jednom jediném jetí vlastně získat vizuálně několik různých záběrů. Prostě měnil ohnisko. To dává smysl, proč se to i přes ty nevýhody tak používalo. A jak se vlastně ten zoom plynule ovládá? Často vidíme hodně jemný pohyby. K tomu se používá mechanický ovládání, třeba ten slavný joystick, co použil Kubrick a kameraman John Alcott u Barryho Lyndona pro ty extrémně pomalý, precizní zoomy. Aha. Samozřejmě dneska se dá zoom i simulovat digitálně v postprodukci, ale to má svý limity, hlavně ztráta kvality při velkém přiblížení a taky tam chybí ta unikátní optická komprese prostoru, to digitálně nenapodobíš. Jasně. A ty základní typy, to je zoom in, přiblížení na detail, budování napětí a zoom out, kterým odhaluješ kontext, jako ten obří zoom out v Barry Lyndon, ten je slavný. Ten je neuvěřitelný. Rychlost je taky klíčová, pomalý zoom může být takový meditativní, rychlý zase dramatický. A pak je tu ten energický snap zoom nebo crash zoom. Ten bleskový, že jo? Jo, bleskový přiblížení, často pro komický efekt nebo zdůraznění akce. Tarantino to miluje. Jo, ten to používá hodně. A pak ještě krátce microzoom, to jsou jen takový malý úpravy pro dokumentární pocit. A samozřejmě slavný dolly zoom. Ale to už je kombinace jízdy a zoomu pro ten specifický efekt závratě. Tím se dostáváme k tomu kreativnímu využití, které je fakt pestré. Může to být podsta starým filmům, jak to dělá právě Tarantino z Béčky. Přesně. Nebo se dá použít ironicky ke zveličení něčeho banálního,
Nebo může přímo podporovat téma filmu, třeba v tom rozhovoru zoomy skvěle budují tu atmosféru sledování a paranoje. A výborně funguje v kombinaci s dalšími technikami. Třeba s pohybem kamery ve filmu Mafiáni. Ten zoom spojený s jízdou krásně vyjadřuje tu rostoucí paranoji postavy. Jo. Nebo se může spojit s dalšími efekty. Třeba v Neúplatných od De Palmy. Tam je kombinace zoomu s Dutch tilt, tím nakloněným záběrem a split diopterem pro zaostření na blízko i daleko současně. To je komplexní. Efekt zoomu jde dokonce vytvořit i v postprodukci spojením víc záběrů natočených pevnými skly. To udělal třeba Zack Snyder ve 300. A zoom může fungovat i jako efektní přechod mezi scénama. Takže když to shrneme, zoom fakt není jenom technická funkce objektivu. Je to hodně výrazný, historicky proměnlivý nástroj, co dává filmařům specifické možnosti vyjádření. Jeho použití je prostě jasná stylistická volba. Přesně tak. Nejde o to, jestli je zoom jako takový dobrý nebo špatný. Klíčové je to vědomé rozhodnutí. Proč ho chci použít zrovna tady? Jaký efekt tím chci vyvolat? Je to nástroj, který vyžaduje přemýšlení, ne aby se prostě odmítal. A možná na závěr taková myšlenka. Co když právě ta jeho nepřirozenost, ta schopnost manipulovat prostorem způsobem, který je našemu běžnému vidění cizí, co když je právě tohle jeho největší síla? Zajímavý pohled. Možná je to ten nejlepší nástroj, jak filmově ukázat nějaký ryze subjektivní prožitek postavy, nebo navodit specifickou, třeba až neskutečnou atmosféru. I když to jde proti tomu, jak normálně vnímáme svět kolem sebe.